Hádej, jaké téma bývá ve vztazích jedno z nejčastějších a nejsilnějších? Co způsobuje nejvíc radosti, ale i bolesti ve vztazích? Možná si říkáš, že to je intimita a sexualita a nebudeš tak daleko. Ale ta intimita a sexualita je provázaná s něčím, na co narážíme ještě častěji. Jsou to propojené nádoby. Jsou to emoce. A já k tomu přečtu jednu otázku, která je v mnoha rovinách velmi typická pro mnoho vztahů. Píše mi Monika. Žiju 17 let v manželství, máme dva kluky. Spousty let stále řešíme opakující se potíže. Já po svém studiu sebe jsem přišla na to, že si nesu z minulých vztahů to, že si mě partneři nevážili. Své emoce prožívám hodně intenzivně. A manžel mé emoce nezvládá. Často říká, že mi nerozumí a že se mě bojí. Bojí se mi cokoliv říct, aby se neprojevily mé emoce. Cokoliv manžel udělá a mě to otevře mé bolístky, okamžitě mi najíždí pocit, že si mě dost neváží. I když říká, že si mě váží. Mně to ale nestačí. Z mého pohledu manžel nevnímá, co mu říkám, i když mé emoce opadnou a mluvím klidně. Stále mám pocit, že mi nerozumí. Co s tím? Jaký kurz byste mi doporučila? Co by mohlo pomoci? Potřebuji jen nasměrovat. Já moc děkuji za tuhle otázku, protože za 20 let, co provázím lidi v oblasti vztahu a intimity, vím, že tohle téma je jedno z nejživějších, nejbolavějších a nejčastějších. Já znovu zopakuju takové klíčové věty. Své emoce prožívám hodně intenzivně a manžel mé emoce nezvládá. Schválně, pokud jako žena máš pocit, že znáš něco takového, napiš do komentářů. Znám to taky, mám to taky tak. A nebo pokud jsi muž a říkáš si, že tvoje partnerka je strašně emocionální a že to někdy nemůžeš dát, taky napiš, je to na mě moc. Protože já upřímně s tímhle se setkávám velmi, velmi často. A není to o tom, že by jeden nebo druhý byli špatně, spíš je to o tom, že naše kultura a naše společnost nám nedává moc příležitostí, jak se s pocity naučit zdravým způsobem zacházet. Ať už jsou to pocity, které máme my sami, a potřebujeme se naučit je přijímat a zacházet s nimi tak, aby nebyly destruktivní, ale očistné a podporující a kreativní. A nebo když se setkáváme s emocemi u toho druhého a máme pocit, že ty emoce jsou strašné a nedá se s tím žít. Takže, co s tím? Já ještě budu číst dál. Říká, že mi nerozumí a že se mě bojí. Bojí se mi cokoliv říct, aby se neprojevily mé emoce. A pak to pokračuje a mě okamžitě najíždí pocit, že si mě dost neváží. A i když říká, že si mě váží, mně to nestačí. Mám pocit, že nevnímá, co mu říkám. Tady se pravděpodobně snoubí několik věcí. Dětská zranění, neporozumění muži a ženě, a neznalost, jak s těmi emocemi zacházet. Jak s nimi zacházet já jako žena a jak s emocemi ženy může zacházet muž. Takže se postupně podíváme na všechny ty roviny. Začnu tou první. Otevírají se mi bolístky a najíždí mi pocit, že si mě dost neváží. Tady pravděpodobně půjde o nějaké zranění z dětství. A v naší výchově bylo dost časté, že jsme od rodičů slyšeli nebreč, nemáš důvod, nevstekej se, jo? Kdy vlastně nám byly upírány naše autentické emoce, vždyť to nic není a tak dále. A tohle upírání emocí vůbec není zdravé, je to potlačování. Mnohem zdravější přístup je říct, úplně chápu, že tě to mrzí, chápu, že tě to štve, namísto vždyť to nic není. Nemáš důvod cítit to, co cítíš. Ale tohle jsme jako děti často neslyšeli a vede nás to k tomu, že pak se svými vlastními pocity zápasíme
a snažíme se je nemít. A to nás velmi, velmi vyčerpává. Také to vede k tomu, že si osobně bereme to, jak se chová partner. A vlastně na něj pak můžeme i projekovat to, co jsme dříve zažívali s našimi rodiči. A jemu to vlastně ani nepatří. Pravděpodobně i u muže se budou objevovat nějaká starší zranění, protože muž mi říká, že mi nerozumí, že se mě bojí. Bojí se mi cokoliv říct, aby se neprojevily mé emoce. Možný scénář k tomu je, že se muž nenaučil, neměl příležitost naučit, jak zacházet s emocemi, když byl dítě. A buď to se emoce doma potlačovaly a on považuje pak za zvláštní a nezdravé, když jsou někde emoce uvolněné, anebo tam emoce mohly být velmi výrazné. Třeba i maminka byla vysoce emocionální a on si s tím jako dítě nevěděl rady a bál se toho. A tak v podstatě ve vztahu s partnerkou pak nabíhá podobná reakce strachu, paniky, zamrznutí. Takže na sebe naráží dvě dětská zranění. Muž, který se bojí emocí ženy, a žena, která má pocit, že ji muž nevnímá a neváží si ji. Ale jak by ji mohl vnímat, když on sám je pravděpodobně zmrazený nějakou svou vlastní bolestí? A zda si ji neváží, to si nemyslím. To je pravděpodobně ta část projekce z dětství. Takže moje první doporučení, jak s tímhle zacházet, je, že si uvědomíme, že část toho, co prožíváme s partnerem, nepatří jemu nebo jí, ale patří to do naší životní historie. Konkrétně s těmi bolestmi dětství, zraněními z dětství, to se krásně transformuje například v přepisu limbického otisku, což je 5-hodinový online workshop s takovou velmi hlubokou vedenou vnitřní cestou nebo meditací, která nás provází právě i oblastí našeho zrození, dětství a dospívání a pomáhá harmonizovat a uzdravovat mnoho nezdravých vzorců, které jsme v té době mohli prožívat. Je to krásná, hluboká zkušenost, která jako kdyby dosycuje naší duši a napravuje, co tam nebylo úplně ideální. A je to takový střípek mozaiky do toho, abychom se v sobě víc ukotvili, uklidnili a nebrali si například chování partnera tak osobně. Tak to je jedna rovina, jo, kdy vlastně jeden i druhý partner má reakci, která v podstatě není úplně přiměřená tomu, co se opravdu děje. Když partnerka projevuje emoce, to ještě není důvod se jí bát. Když muž nereaguje, to ještě neznamená, že si ženy neváží, ale že zkrátka nemá kapacitu v danou chvíli naslouchat. No a co s tím? Co s tím dál? Mám doporučení pro ženu i pro muže. A na té ženské části, tam je důležité si uvědomit, že je mnoho rovin, jak své emoce můžeme prožívat a vyjadřovat. A to nejhorší, co se může dít, je, že své pocity potlačujeme, anebo že je prožíváme a vyjadřujeme v určitém napětí. To napětí vzniká ze zápasu, který vedeme sami se sebou. Nechci to cítit, nechci to prožívat, nechci, aby se to dělo. A tím sami v sobě vytváříme tlak. A pak ty emoce stejně projevujeme, ale s tím tlakem a napětím, které máme v sobě. A to napětí odpuzuje, doslova odpuzuje muže, vede ho k tomu, aby si podstoupil, anebo ho to vede do boje. Když chceme změnit jako ženy tu dynamiku, tak potřebujeme přijmout své vlastní pocity v sobě. A pak je začneme vyjadřovat způsobem, který je mnohem měkčí, otevřenější a namísto odpuzující je dokonce i přitažlivý. Skutečně to pak přivolává laskavou pozornost muže. Opravdu. Opravdu se to děje. Já teď vzpomínám na jednu situaci z kurzu, kdy to byl kurz pro páry a žena v něm sdílela něco, co pro ní bylo velmi těžké. Ale říkala to způsobem, který byl velmi na povrchu. A přitom mluvila o něčem, co bylo bolestné, hluboce bolestné, jí to hluboce trýznilo. Ale mluvila o tom, jako kdyby říkala vtípky.
A současně to, co říkala, i zraňovalo jejího muže. A on se od ní odtahoval a odtahoval a odtahoval. Já jsem ji pak pozvala, nebo jsem spíš jen pojmenovala, co tam vidím. A říkala jsem, ty mluvíš vtipně a s takovou jakoby lehkostí o něčem, co je ale velmi hluboké a tebe to velmi bolí. Už jenom tím, že jsem to pojmenovala, tak se ženě spustily slzy. A ona v tu chvíli se uvolnila. A jak se uvolnila a začala své pocity projevovat autentickým způsobem, její partner okamžitě byl svou pozorností u ní. Okamžitě se k ní naklonil, okamžitě ji šel obejmout. A to je ten obrovský rozdíl, když potlačujeme své emoce, nebo je vyjadřujeme v napětí, vedeme ten vnitřní zápas, a nebo na druhé straně se odevzdáme do svých pocitů. A vlastně tam pak už nikomu nic nevyčítáme, jenom si dovolíme být například smutné. A když je to v uvolnění a takovém přijetí toho, co se pro nás děje, tak je to pro okolí i pro muže neodpudivé, ale doslova přitažlivé. A v něm se spouští často reflex nás podpořit, chránit, obejmout. Tak to je ta ženská část. A musím říct, že to je velký díl mé práce se ženami. Protože jako ženy jsme se naučili být na sebe přísné, tlačit se k výkonu, analyzovat své emoce, nemít své emoce. A přitom to, co potřebujeme, je spočinutí, přijetí, uvolnění, ukotvení se v sobě. A to je červená linka mé práce se ženami. Nejvíc v kurzu Láska je tvůj zdroj, kde hlavní téma je sebepřijetí, sebeuvědomění, laskavá přítomnost vůči svým pocitům, laskavé přijetí a i oslava svého těla a láska ke všemu, co jsme a ke všemu, co se v nás děje. Tak na to je kurz Láska je tvůj zdroj. Tak jdeme dál. Co může dělat muž? A zcela upřímně můžu říct, že mnoho mužů si neví rady s emocemi svých žen. Neví kudy kam, protože jejich ženy jsou ostré jak dikobraz. V tom zápasu se svým vlastním pocitem jsou tvrdé, pichlavé a na muže je to opravdu moc, on neví kudy kam. Navzdory tomu my muže učíme, jak zacházet i s těmito vypjatými situacemi. Takže ani jako muž nemusíš čekat, až tvá partnerka prozří a uvolní se a začne být přístupná, ale i když je v té pozici dračice nebo furie, která je ostrá, vyčítavá a tak dále, tak s tím můžeš něco dělat. A to něco ve výsledku se projeví jako láskyplné přijetí té ženy. Alespoň ona to tak prožívá. Wow, on mě má rád, i když jsem takhle hrozná. On je tady se mnou, i když já nemůžu sama sebe vystát. To je to, co se děje pro ženu, když to umíš. A to, co to je takzvaná cirkulace emocí, kterou tady nebudu vysvětlovat, protože je to postup, který na retreatu pro páry zabírá zhruba hodinu vysvětlení a prožitku, aby to bylo pochopeno, co to vlastně znamená. Ale je to velmi účinný nástroj, který mužům pomáhá, jak proměnit rozpoložení ženy. Z někoho, kdo je stažený a ostrý, na ženu, která je měkká, uvolněná a odevzdaná. A když tuhle proměnu zvládneme, tak namísto napětí, konfliktu, boje a odcizení, najednou do vztahu přichází láska a i přitažlivost, vášeň. Protože emoce, když jsou zablokované, tak neproudí ani láska, ani vášeň. Je tam chlad na úrovni srdce a odcizení i na úrovni těla. Proto, když víme, jak emoce přijímat u sebe i u druhého, tak náš vztah doslova poopřeje, rozzáří se a prohřeje se láskou i vášní. A tohle je velké téma našich kurzů pro páry, což je zpravidla víkendový formát, kde se díváme nejenom na emoce, ale i na komunikaci, na intimitu a
často takové znovu vzkříšení nebo pozvednutí intimity na novou úroveň. Díváme se na polaritu mezi mužem a ženou a další témata, která vztah vyživují a zpravidla i uzdravují, protože k nám přijíždí páry v různé míře nejenom lásky a radosti, ale někdy i v různé míře odcizení, neporozumění a bolesti. A tohle, co popisuju, je obrovským způsobem léčivé. Takže na to bych doporučila nejraději kurz pro páry, který můžete absolvovat jako živý seminář, když přijedete na víkend. A pak jsou i možnosti, pokud byste nechtěli nebo nemohli přijet, tak čas od času, zřídka, retreat pro páry i vysíláme, kdy děláme přímý přenos. A vy pak vidíte mě a Richarda, nás dva lektory, kteří kurzem procházíme, můžete nás sledovat v reálném čase, můžete nám pokládat otázky do chatu, takže nejste úplně oddělení, můžete se zapojit, dáváme prostor i pro vaše dotazy a vaše komentáře a můžete to prožít z domova. Navíc je k tomuto virtuálnímu kurzu pak i záznam, který je zpravidla přístupný po dobu 6 týdnů až 2 měsíců. A to je zejména pro ty, kdo na kurz nepřijeli třeba proto, že mají doma děti, a tak ani sledovat nedokáží na 100% a potřebují se k určitým blokům toho programu pak vrátit. A pak je tu ještě jedna cesta na dálku, a to je online program Tajemství šťastného vztahu, do kterého můžete vstoupit kdykoliv, je tam okamžitý přístup a pak vám kurz zůstává k dispozici ještě na delší dobu. A i tam se setkáte s cirkulací emocí. Takže jsou to formáty přístupné i pro ty, kteří třeba nemají zrovna podmínky pro to, aby společně s partnerem přijeli na kurz. A já bych mohla pokračovat, ale tohle jsou hlavní doporučení, která bych dala. Máme tu téma uzdravování určitých zranění v sobě a to nám pak umožňuje, abychom chování partnera vnímali z větší neutrality, abychom si ho nebrali tak osobně, abychom nereagovali jak čertík, který vyletí z krabičky, ale chápali, že to není úplně o něm, ale spíš o nás a o našem životním příběhu, který máme ve svých rukou, jak na co reagujeme. A na to jsem doporučovala přepis vědeckého otisku. Pak jsem mluvila o emocích, kdy jako ženy pro nás je obrovsky zdravé, když se naučíme s láskou vnímat i prožívat a vyjadřovat své emoce. A to je velké téma, zejména v kurzu Láska je tvůj zdroj. A potom partnersky, jak muže naučit, jak zacházet s emocemi ženy, na to jsou výborné kurzy pro páry. Já věřím, že to pomohlo nejenom tazatelce, ale mnoha dalším. Jsou to opravdu velmi často zastoupená témata. A přestože mohou ve vztazích vytvářet velmi mnoho bolesti a odpojení, tak to absolutně není něco, co by nás mělo rozdělovat a na čem by naše vztahy měly troskotat. A ony ale opravdu často končí, když nevíme kudy kam s těmi emocemi. A je to obrovská škoda. Protože často to není jenom vztah těch dvou, ale je to i rodina, je tam mnohem, mnohem víc vazeb a přitom vy můžete tuto dynamiku změnit, když víte, jak na to. Není to žádná velká věda, je to spíš změna návyků a uzdravení určitých témat v sobě.